V neděli 28. dubna vystoupila mezi 16. a 18. hodinou v Linecké orlovně Vysočinka. Tradiční jarní koncert dechové kapely z Vysočiny pořádala Orel Jednota Hlinsko a po celou dobu nebyla nouze o příjemnou hudbu a dobrou náladu. Vysočinka je nejmenší profesionální dechovka z Vysočiny, která v roce 2017 oslavila 20. výročí založení. Během svého působení získala několik cen z prestižních soutěží v oblasti dechové hudby a známá je nejen v celé České republice, ale i v Holandsku, Belgii, Francii, Švýcarsku, Německu a Polsku. Muzikanti i zpěváci vystupují v klasických krojích z Vysočiny, natáčejí zvukové nosiče televizní pořady a úspěšně spolupracují s Českým rozhlasem. Nápad založit malou dechovou kapelu vznikl v hlavách Pavla Jecha a Tomáše Vodrážky, studentů konzervatoře v roce 1997 v Českých Budějovicích. V Humpolci se pak sešlo původní obsazení kapely, které tvořili další spolužáci ze základní umělecké školy v Humpolci. První veřejné vystoupení proběhlo 3. května 1997 na rodinné oslavě narozenin. Repertoár kapely tehdy čítal 15 písniček, počínaje Borkovickou polkou pod číslem 1 a končí skladbou Nechoď k nám s pořadovým číslem 15. V prvním roce své existence odehráli celkem 5 vystoupení. V novém složení, kdy přibyl do kapely Aleš Boček, odehráli své první vystoupení 26. února 1998 a kapela se dostávala pomalu do podvědomí blízkého i širšího okolí. V této době došlo i k navázání úzké spolupráce s obcí Jiřice, kde hráli na oslavě kácení máje. Tato spolupráce Vysočinku provází po celou dobu jejího muzikantského života a Jiřice se staly její mecenářskou obcí. V současné době hraje kapela ve složení Tomáš Vodrážka, bas křídlovka trombón zpěv, Michal Bestarosta, trumpeta zpěv, Vítě Vodrážka, harmonika saxofon, Marek Fila, tuba bas kytara zpěv, Aleš Boček bicí, Dana Bestarostová zpěv tamburína, Lubomír Pudil zpěv a Ondřej Kolčava zvukář, trumpeta zpěv. I přes všechna soutěžní uznání, které se kapele podařilo získat, jsou pro ně největší odměnou a oceněním spokojení posluchači na vystoupeních a koncertech. Yeah.